Ahoj, moje jméno je Matejanes a ještě než začne video, tak bych tě rád poprosil, pokud se ti video bude líbit, hoď like, odběr, nějaký koment a pokud se ti líbí tato tvorba, neváhej dorazit i na Twitch.tv/Matejanes, kde můžeš s náma pokecat v liveu a je to zábava. Let's go! Protože Oskar, jak říkám, má narozeniny, takže čilujem, kámo, kam jde? What the fuck are you doing, guys? Kámo, to... No proč, pardon, že se vzteká muši, ale tohle to není můj. Já jsem na sajtu. Co? Sigma, vole. Obě blbosti osy zničené. Okej. Kamo ta hýbana, to není můj, to je mrtka, vole, to je... Mám to. Oh, díky bohu, vole, z prdele kliká. Kundo! Vyjebaná, vole. Ještě ne. Tupka! Dětko, vole, nevím, že ani po mně hodit sekerku, píčo, debilní. A naser si, ty svině! Naser si, vole. Čuku jedno zasraná, vole, kemperská. Kamu normálně, já prostě čuklouda rozsekám, vole. Tam, tududum, tududum. Pohoda. Dobrý, pohoda, ne, si pohoda. Ne, do křoví, schovej se do křoví, schovej se do křoví, do křoví. Do křoví, do křoví, do křoví. Schovej se, tady to je divoký západ, já jsem tady ve křoví, teď si pro mě proběh, prolít, dobrý den. Zdry, já se rekovernu, jo, pak mě jenom... Kamo, je to jak nás tady dojebal, tyhle týpek. Oh shit. Kamo, můžeš umřít, díky. Tady to lítá. Ne? Dobře, tak bez... Kam jdeš ty? Já jdu já mám bránu open. Aha, jo takhle, jo, tak já jsem pohodě. Ty jsi řekl čas na Matýho, ty kokru za kvůli tomu tu pínu, ty. Aha! Ty jsi to šulení. Matý toho píče, já to zajepe. Ooooooo! Oh. Sorry, no, budeš se tady jako. Matý, ale vlez tam, vole. Počkej, kde je? Až dojde ten čas, tak ti to zabije. Aha! Aha! Vlez do tý brány, vole. To mi nikdo neřek, to mi nikdo neřek. Fukoč. Tak ho má nechat zabít, ještě netrdí, já jsem děl. To mi nikdo neřek! Já ho jebem. Zlevého, jak si ty kokos. Do píči! Woo, baby! Vím, že já nejsem ten, který mi něco špatně, no přesně. Kamo, a reálně. Se mnou je něco kurva špatně, tady je problém mezi kurva židlí a do píči. No a dost, ty vole. Kamo. Ujebalo ti na dekel? Dobrý, nic. Oh. Ty nehradíš něco takovýhleho, když potřebuješ mít něco takovýhleho, jo? To je takový jako... Na svoj grind. Áno, chlapci a dievčence, no to vyzerá super, hej, čavo proste vyzerá byť úplne, že frajer vysekaný, lebo robil kickbox, furt má na sebe drahé brýle, drahé oblečenie, čavo šoferuje Bugatti na rozhovoroch o... Relax brýle, pičo. Sorvá půlka. To mi stačí. Easy. Small bakery dead. Hačo. Jo. Hačo ty pičo. Hačo ty pičo. Kde? Eška prostě svoj bakery, nulová hlava.
Tak tam nepíkuj tolik. Trash? Smash? Dead, někdo? A, full flash. Dostal jsem. Full flash jsem. Čulem. Dead, kde? If I would be good, motherfucker! Ticho, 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 ticho. Kde, máte to? Musí jít přeze mě, já tam nemám defuser. Ticho. Ne. Tři killy, vole.